Čistá budoucnost je společný cíl. Čisté životní prostředí je to nejdůležitější. Již více než 20 let se snažíme, abychom v takovém prostředí žili. Naše práce se dotýká každodenního života nás všech. Proto cítíme obrovskou zodpovědnost za to, abychom nabídli čistou budoucnost i dalším generacím. Zajišťujeme pravidelný svoz komunálního a tříděného odpadu. Jsme vám k dispozici také na 46 sběrných dvorech a na 8 skládkách po celé České republice. Šetříme životní prostředí, staráme se o třídění odpadu. Svážíme papír, sklo, plasty, bioodpad i železné kovy. Na našich třídicích linkách odpady dále třídíme, protože nám záleží na maximálním využití odpadu. Pomocí nejmodernějších technologií odpad zpracováváme. Umíme recyklovat PET lahve jako jedni z mála v celé Evropě. Vše s maximálním ohledem na životní prostředí. V naší spalovně v Kralupech likvidujeme odpady pevné, kašovité, kapalné nebo plynné při teplotě do 850 stupňů Celsia. Sanace ekologických zátěží jsou velkou výzvou, poskytujeme komplexní řešení pro kontaminované plochy a odpady odvážíme nebo odstraňujeme nejefektivnějším způsobem. Pronajímáme velkoobjemové kontejnery pro všechny druhy odpadů. Udržujeme a čistíme chodníky, cesty i silnice, které denně využíváte. V zimě zajišťujeme kompletní údržbu komunikací. Díky nám se za každého počasí dostanete tam, kam potřebujete. V letních měsících se staráme o údržbu zeleně v parcích a na veřejných prostranstvích. Dáváme prostor novým věcem. Zajišťujeme demolice a likvidace všeho druhu. Víme, že pracovní prostředí je důležité. Staráme se o to, abyste každý den pracovali v moderním a čistém prostředí díky nabídce služeb facility managementu. Jsme pyšní na to, že můžeme využívat tu nejmodernější techniku. Svou práci děláme s maximální pečlivostí a profesionalitou. Působíme v oblastech, v nichž člověk nevyhnutelně zanechává svou stopu. Na ekologii a ochranu životního prostředí proto klademe maximální důraz. Čistá budoucnost je nejen naším motem, ale i jedním z důvodů, proč se každé ráno těšíme do práce. Děkujeme, že můžeme společně s vámi dělat naše okolí krásnějším.